Vynikající. Jo, skvělý šéf. A to je jen ochutnávka. Mám celou zásilku kamerunských kousků, kterou ale celníci zabavili. A vy, hoši, mi ji vyzvednete. To máme jako krást doutníky? Něco se ti nelíbí? Za kvalitní kuřivo nám zákazníci v nočních klubech královsky zaplatí. Ale i tak mi to přijde, nevím, druhořady. Věděl jsem, že tobě to myslí. Nic ti neuteče. Druhořadost je přesně ono. Tak to má aspoň vypadat. Doutníky jsou jen zástěrka pro dodávku. Pašované diamanty jsou schované v bednách a federálové je neobjevili. To krademe diamanty od federálů? Žádný strach. Podrobnosti už jsem probral tady se samem. Zasvětí vás. Já teď musím za starostou do jeho oblíbeného pánského klubu. Domluvte se, jak to uděláte, ale ty doutníky chci mít tady, než někdo objeví, co v nich skutečně je. Je to jasné? Jasný, šéfe. Výborně. A nevypijte mi všechno dobré pití. Ty jsi o tom věděl? Včera jsme to se šéfem řešili. A máme plán. Neříkám, že dokonalej, ale smrt nám snad nehrozí. Doufám. Máme uvnitř nějakou krysu? Ne. Jsme na to sami. A bude to drsný. Ty doutníky jsou v bednách, v přístavu. Do hajzlu. Tam se to bude hemžit hlídačem. Jo. Násilí nám nepomůže. Musíme na to chytře. Takže ukradneme nákladák celníků a vklouzneme tam. Kriste, pane. A toho chudáka řidiče zabijem? Ne. Jen ho vystrašíme. Potřebujeme jen jeho papíry. Přesně tak. Aspoň nemusíme ještě uklízet mrtvolu. Pojďte. Snad u doků narazíme na nějaký nákladák celníků. Dobrý, Tome. Jo. Jen se tomu snažím přijít na klub. Nemáš proč. Šéf po nás chce práci a my ji odvedeme. Prostě mi to přijde zbytečně riskantní. I kdyby kvůli diamantům. Jestli nás chytnou, bude to na kolik let? Tak se prostě nesmíme nechat chytit. Ne? Jo. Výbavu na dnešní akci jsem zašel kousek od přístavu. Jestli chcete něco speciálního, zajděte za vinným. Já chci akorát panáka. Pro Kristovy rány, Pauli, aspoň jednou to zkus bez chlastu, prosím. Nechceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraje s tím kvérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva Idon si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Napadlo mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracenej pitomče.
Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí. Tak mu to neřeknem. Ty chceš Dona obejít, snad ne? Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morela. A za to žádnej lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi nákladňák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Já jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě. Heaven Art Gallery welcomes you to their upcoming exhibit. Bear witness to the rise and fall of empires. Since time began, the fortunes of civilization have been entwined with the prosperity or decline of great empires. Reserve your ticket and see the exhibit that is sure to have everyone talking. Marvel at artifacts from civilization's greatest heights and learn how such formidable powers were brought low and usurped. Zaparkuj tamhle, Tome. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řízení. O to se neboj. Vím, kdy co vystrkovat. To určitě říkáš každý holce. No tak. Hej, ty vole, počkej! Tam jdeme! No jo, Kriste, pane. Máš tam vzadu pohodlí, Tome? Co tak asi sakra myslíš? Tak jaký je plán, až se tam dostane? To nevím, prostě najde bedny z Kamerunu nebo z nějaký jiný řítě. Prostě ty doutníky. A víte, jak je to tam velký? Klídek, teď v noci tam bude pusto. Budem to mít celý pro sebe. A jo, sakra.
Pete, máš ty papíry? V palubce. Co bylo? Tady to je. Tak fajn, jeďte. Ale dneska je rušno, tak jestli vůbec najdete flek. Slyšíte to? Je tu lidi jak sraček. To zvládneme. Jen budeme muset improvizovat. Já nejsem žádný improvizátor, Same. To přece víš. Kde se couráte? Tohle zboží musí být do rána nachystaný. Jo, omlouvám se, nemohli jsme najít papíry. Ale už je máme. Tak nám ukaž, co máme dělat. Jsme noví. Noví jsme tu všichni. My ostatní ale víme, v kolik se chodí do práce. Pojďte za mnou. Tak fajn, Tome, je to na tobě. Vlez do skladiště a zjisti, ve který bedně jsou ty diamanty. OK. A všechno tady mají záznamy. Tak se jim v nich prohrabej. Hledáš kamerunský důvníky, co dorazili na lodi jménem Bohemie. Ta připlula v úterý 23. Jasný? Jo. Nenech se zahlídnout, ani chytit a přijď, až budeš hotovej. Federálové dneska makají přes čas. Tudy jehlu v kupce hoven bych našel s nás. Hledáme prostě cokoliv nezvyklýho. Nemáme šanci všechny ty bedny prohledat. Ani za teď. Dostaneš zaplaceno za týden. Chlapi, pohněte s tím trochu. Jakmile skončíme s těma malýma bednama, vrhneme se na ty velký vedle. Prachy platí federálové dobrý, ale jinak jsou to hovada. Já už prolezl snad to vůbec. Zajímavý. Tohle mi je k ničemu. Thank you.
sakra. Je to tu obrovský. Tak fajn, chlapi. Proberte všechny bedny, pak je začneme otevírat. V těch jich jsou stovky. Tak to máš štěstí. Můžeš... Hele, tohle bodne. Žádný doutníky, žádný diamanty. Tady nic. Pořád leda hovno. Se tu musí něco bejt. Tady taky nic. Tady nic.
Ale ne, tohle snad ne. Mám je. Tak tady je. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Do hajzlu. Slyšíte to? Tak fajn, Tome. Šlápni na to. Jedem, jedem! Sakra, Tome, tady je to fakt nepohodlný. Skrz bránu. Vstoupání ve skladišti celní správy. Takové celí ujíždějí v nákladňáku celníků. Okamžitě všude zátarasy. Teď už budou na cestě cajti z celého města. Takže by to chtělo zmizet. Šlápni na to, Tome. Další stanoviště! Vezmi to oklikou, Tome! Vidí někdo ten nákladák? Ozvěte se někdo, chlapi! Další zátaras. Jeď jinudy. Myslím, že jsme jim ujeli. Jo, doufejme. Co jsi tam v tom skladišti dělal? Už jsme mysleli, že to vzdáme. Bylo to jak v bludišti. Je zázrak, že jsem to našel. Příště musíme na něco podobného, s lepším plánem. Zajistit si informace. S lepším plánem? Zboží snad máme, ne? To jo, ale příště. Příště co? Necháme tě to celý schválit, protože na tyhle věci ty jsi machr? Kurva, chlapi, zavřete klapačky. Musíme do skladiště dojet bez cajtů za prdelí. Jasný. Diamanty máme, šéf bude mít radost. To jediný je teď podstatný. Aby se mi zaplatilo to dnešní vláčení, Beden, museli by ty kameny být velký jako moje koule. I said, you ask my wife for some.
wife was a cabbage. And you eat just like a savage. That's it. Now there ain't no use for you running. Run, man. There ain't no use in running. You messed with my wife, rascal you. Yes, you messed with my wife, rascal you. You messed with my wife. I'm gonna take your life. I'll be faster than you, baby, rascal you. We talk about it again. Now, I wonder what I want you to do, you rascal you. Hej, Pauli! Jsi v pořádku? Jo. Jo, ale pár těch beden je rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. A to nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Pane bože. To je Fed. Jseš si jistý? Jo. Jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Jde sem Don. Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božsko. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo, budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se. Zatraceně. Už to mám plnou prdel, Tome. Kdyby nás tím háčkem chytli, tak v obaschně v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Co je to za banku? Grand Imperial. Na hranici North Parku a centra. Jo, tam jsem byl. Kdysi dávno. Ochranka se do ničeho nepustí. Snadno se dostaneme pryč. Za přepážkou nikdo nebude klást odpor. Sám to ale nedám. No jo.
Já s Donem ve Fetu fakt nepojedu. Obzvlášť, když nás chce obejít. A vlastně nevím. Nechci zažít, co tenkrát na té ulici. A jaký ulici? Chudák holka. Hořela mi před očima, protože se jenom blbě připletla do cesty. Byla prostě v blbou chvíli na blbém místě. Skurvená smůla. Jenže tahle smůla se na nás lepí. Říkám ti, Tome, tohle je dokonalý. Neříkal bych ti o tom, kdybych nevěřil, že tohle je naše výhra. To se uvidí. Nic ti neslibuju, dokud neuvidím, co a jak. Kdyby nás zabásli, Sára se mnou končí. Musíš se starat o rodinu. To chápu. Ale pomysli, co by jim to přineslo. Bacha, kámo. Vstupuješ na neprobádaný území. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělám. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Ale když tohle vyjde, třeba to bude stačit, abych se usadil. Kdo ví? Ty nejsi na rodinný život, Pauli. Do půl roku by si prohnal z nudy kulku hlavou. Pane bože, jak já bych to nejradši zabalil. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny a já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhýbat, jinak jsem mrtvý. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. Zkusíme něco velkýho. Vím, že je to iluze. I to poslední hovno mezi gangstry sní o poslední velký akci. Ale kdyby to vyšlo, mohl bych si třeba otevřít malou pizzerii nebo tak něco, chápeš? Jasně. Ale jestli do toho půjdem, nejdřív počkáme, než se všechno sklidní. Takže už se záčkoval. Možná.